Unikátní Semlerova rezidence na Klatovské třídě 110 v Plzni se po několik let dlouhé a náročné rekonstrukci otevírá veřejnosti. Já myslím, že to začalo v roce 2009, kdy jsem měl možnost poprvé navštívit tady ten Semlerův byt, ještě v doprovodu tedy kolegy Domanického, který se stal později, měl na starosti vlastně nově založenou sbírku architektury a tehdy, když jsme měli možnost si to tady prohlédnout, tak bylo zřejmé, že se jedná o naprosto impozantní bytovou architekturu od Adolfa Lose, na druhé straně, ale tedy značně poničenou, zdevastovanou. My jsme v roce 2012 jako město Plzeň darovali Semlerovu, dnešní Semlerovu rezidenci plzeňskému kraji a byl to tehdy vlastně úplně běžný dům. Myslím, že drtivá většina Plzeňanů neměla, včetně mě tedy, ani tušení o tom, jaký se tady skrývá skvost. Nemysleli jsme si v té době, že to bude trvat 10 let, ale po těch 10 letech jsme dnes svědky vlastně takového, bych řekl, skoro malého zázraku. Byt rodiny Oskara a Jany Semlerových, který je nejvýznamnější částí domu, patří k předním památkám moderní architektury ve střední Evropě. A ten interiér má naprosto tedy výjimečné prostorové řešení, vycházející právě z myšlenek Adolfa Lose a navazující na pražskou Millerovu vilu. To znamená, že celá ta spodní část bytu, která sloužila nejenom rodině, ale také reprezentačním účelům, tak vlastně nemá klasická podlaží, ale na tom principu takzvaného raumplánu, tak je sestavená z prostorů různých výšek, které na sebe navazují velmi promyšleným způsobem. Na to navazuje řešení jednotlivých místností, které mají vestavěné skříně, ale také obklady z různých vzácných dřev. Je tady celá řada kamenných a kovových prvků. My jsme měli teda neuvěřitelné štěstí v tom, že jsme zcela naslepo napsali kolegům do vídeňské Albertíny, kde se nachází obrovský archiv různých osobností, tedy světové architektury, včetně archivu tedy Adolfa Lose a Heinricha Kulky. A stalo se něco neuvěřitelného, protože právě tedy v tom fondu Heinricha Kulky byla kompletní dokumentace ke Klatovské 110. 3 roky teď probíhala zásadní etapa, kdy se celý objekt stabilizoval a opravil. Vznikly nové prostory pro Západočeskou galerii, návštěvnické centrum i depozitář. Rovněž došlo k doplnění expozic a mobiliáře. My sem chceme umístit jednak centrum pro výzkum architektury. Budeme tady dělat různé studijní výstavy, přednášky na různá témata, směřující teda k Losovi, k Plzni, k jeho dalším realizacím. Vstupenky jsou v předprodeji už od 1. září, prodáváme v informačním centru na náměstí Republiky na palubě Hamburg, ale také zde již v Semlerově rezidenci začne prodej 23. září. Tento víkend se uskuteční prohlídky poprvé. Konat se pak budou v říjnu vždy v pátek, sobotu a neděli a od listopadu v pátek a v sobotu. Skupinové prohlídky do 10 osob si mohou zájemci objednat na telefonu Západočeské galerie v Plzni. Z Plzně Klára Typanová a Michaela Adámková, Televize ZAK.